Ústí nad Orlicí byl zahájen provoz nové tenisové haly. Díky jejímu fungování se podaří zamezit dlouhodobé přestávce v činnosti hráčů tenisového klubu. K dispozici je ale i veřejnosti. Kryté sportoviště vzniklo v areálu tenisového klubu Ústí nad Orlicí díky dotaci z městského rozpočtu ve výši 1,5 milionu korun. Vyplacení této částky je rozděleno do 3 let, ale hala funguje už nyní. Otevřeno je denně, hrací plochu v podobě 2 antukových kurtů využívají k tréninku hráči klubu, ale za hráči mohou přijít i ostatní příznivci bílého sportu. Rezervace dvorce je možná na webových stránkách klubu. Ten zájemcům zapůjčí jak raketu, tak i míče. Po skončení zimní sezóny se hala rozmontuje a na kurtech číslo 3 a 4 se opět bude hrát v takzvaném letním režimu.